Vojta, 13 Donát, 17 Sutý, 20 John, 22 Ševčík, 31 Kostka, 70 Burián. Do druhé půle nenastoupil s trojkou Martin Králík a s číslem 6 Vojtěch Hoda. Na jejich místě nastoupili se 14 Tomáš Král a s číslem 36 Denis Kalfus. Hoda, no. Ten z Budějovic přišel. Myslíš? Zále se nestřídá. Pojď! Dobře! Rychle. Jo, dobře, to udělal. Je takový nízko jde, no. Krátký nohy, těžíšky, nízko. Jako Vasil. Píšej. Jo? Já mu to přeju, píšej. Jo. To nebyl žádný takový chmelí. Se necháš odstavit.